tady Sísa Kýsa a vítám vás u tohohle videa. Tohle video bude o takových lidech, který vůbec nechápou třeba, když je něco smutného. Oni to berou jako prostě, že to jenom tak udělali. A on třeba někdy to tak taky je. Takže přemístíme se. Jmenuje se tahle písnička Nejsme to my. Tak to vám trošku dám poslechnout. Tahle bude trvat minutu. No, pustím vám to tak nějak na minutu. Abyste takhle trošku viděli ten klip. To je klip, jo. A zase se omlouvám za tohle, ale už mi mamka koupila, chce koupit kameru. Bloudíme pár těžkých chvíl, podlohy zase bez cílu. Rád bych znovu šel v klidu a zase hezky víru. Cítíš se se mnou bezpečí, i přesto ztrácíš už teď. Láska nás nelečí, ať čtu to teď na tvých vdech. Náš rozhovor končí vždy jen velkou hádkou. Vždy se jeden loučí, druhý mává bílou vlajkou. Trháš si vlasy, klečíš, pláčeš si tak bezradná. Málem z okna skáčeš, nepomáhá ani pora. Láska neodpouští přizná žádný kompromis. Tak odpust prosím to zlé, než srdce naše rozlomí. Jasně bych chtěl lásku, jindy zase sežral zlosti. Ale vždyť je to stejný, vše krásný končí v lesti. Věř tím, že ztrácím navždy místo v té tvé divné duši. Už ani sám nevím vlastně, jestli mě to vůbec může. Usínáme v takhle ráno, se probouzíme v ráji. Stváříš se stekle, jsme spolu na okraji. Jaký mám hád, ale živel, že jsme ztracený pár, který chce přežít, bojuje dál a ví, že není to fér. Tak, slyšeli jste to. A teď tak, kousek jste slyšeli, pušte si to. Tak, a teď. Takže teď si poslouchejte. Ten klip musel stát víc úsilí, než ta hudba El Nio. No fuj. Debilina. Ty vole, co to je za cigánskou najalajku? No prostě to jsou takový lidi. Já prostě takovýhle lidi nepochopím. A jestli chcete, jak já natočím Draw My Life. Ale tak jestli chcete, tak já ho natočím, ale napište to do komentářů. A natočím video s jedním youtuberem. Já ho chtěla vydat. Jak jsem ho tam prostě jako, to byl Minecraft. Akorát já ještě neměla takhle, prostě. Ještě jsem neměla tu kartičku v tom telefonu, jak vám potom to dává to místo. No prostě a vyplo se to, my jsme srát. Jmenuje se ten youtuber Radek Vilček. Se na něj určitě koukněte. Mý kamarádce za chvilku bude 10, bude točit další videa. Taky videa a už se na ní bude dokonce ukazovat. Takže na to je palec nahoru. A někdo vás chce pozdravit. Tady ten malý spáč. Kuba. A bude spát. Tak a nechám vám 10 minut. 5 minut. 5 minut. A vy napište, jestli. A natočit Draw My Life. A čau.